Milí diváci, vítám vás opět u pořadu Bible pro dnešek. Když jsme se viděli naposledy, tak jsme uvažovali nad sobotou a snahou tento den změnit. My dnes žijeme v době, kdy se to podařilo. A jako církev adventistů se snažíme nějakým způsobem sdělit, že je na čase vrátit se k tomu, co říká Pán Bůh. Prostor, který máme pro dnešní studium, budeme věnovat tématu návratu Ježíše Krista. Je to ústřední téma Bible a vlastně my jako církev adventistů to máme i v názvu. Mým hostem i dnes je teolog Oldřich Svoboda, kterého tady vítám. Oldo, ahoj. Ahoj, jsem rád, že tu i dnes můžu být. My budeme dnes hovořit o návratu Ježíše a budeme se tedy pohybovat v té 24. a 5. kapitole Matouše. Tak pojďme otevřít to první místo, které je ve 24. kapitole, verše 23 až 25. Tehdy řekne-li vám někdo, hle, tu je Mesiáš, nebo tam, nevěřte. Neboť vyvstanou lži Mesiášové a lži proroci a budou předvádět veliká znamení a zázraky, že by svedli i vyvolené, kdyby to bylo možné. Hle, řekl jsem vám to předem. O jaké době Ježíš tady hovoří? Je to něco, co už bylo, nebo co teprve bude? Zasadit události z 24. kapitoly přesně do dějiny někdy trochu obtížné, protože Ježíš nedává mnoho záchytných bodů. To, co ale můžeme říct a to, co je jisté, že popisuje dobu právě onoho čekání na jeho návrat, tedy po té, co opustil učedníky, až do jeho příchodu. A zase, že všechny ty události můžeme do jisté míry rozprostřít do toho období, které je tím vlastně charakterizováno. Mm-hmm. Co si pod těmi velkými znameními a zázraky představit? Je nějaký rozdíl mezi znamením a zázrakem? V biblické terminologii ano. Zázraky, na ten termín narážíme často v Biblii, jsou samozřejmě věci, které jsou pro vnějšího pozorovatele nevysvětlitelné, nedokáže pochopit úplně, jak se to stalo a je mu zřejmé, že zatím musí být nějaká vyšší moc. Mm-hmm. Slovo znamení se v evangelích také objevuje často a je trochu specifičtější. Ten řecký pojem semeion vlastně znamená také nějakou událost, která upoutá pozornost. Nicméně ten záměr není jenom upoutat pozornost a říct, tady působí vyšší moc, ale má být znamení tedy něčím, co pomůže tomu druhému pochopit, s kým má tu čest. Něco to řekne o tom, kdo to znamení předvedl. A tak se zdá, že v té 24. kapitole se mluví o tom, že zatímco křesťané očekávají na Ježíše, mohou se v dějinách objevit lidé, kteří je budou chtít nalákat jiným směrem, ale všichni to budou obdívat, protože řeknou, zatím je nějaká vyšší moc, evidentně. Mm-hmm. Jo, zdá se, že to je to, kam máme jít, ale tam, kde se projeví vyšší moc, to žel vždy nemusí být nutně ta boží. Mm-hmm. No, tady vlastně ta moje další otázka se týká toho svodu. V tom textu se říká, že vlastně ty vyvolené nebude možné svést. A je možné říci, že tedy ten podvod bude tak veliký, že bude velmi těžké odolat? Zdá se. Zvláště dnes žijeme v době, která se trochu posunula. Ještě pamatujeme dobu, kdy lidé hodně zdůrazňovali, co nevidím, na co si nesáhnu, to neexistuje. A za několik dalších let jsme se posunuli do doby, kdy lidé hodně pracují se světem nadpřirozeným, který je přesahuje. Nemusí to nutně být křesťanství, ale je to mnoha lidem velmi blízké a lákavé. A narazil jsem mnohokrát na to, že i mý přátelé mi řekli jako nejvyšší argument, ale ono to tak musí být, protože to funguje. Já jsem to zažil. A to je hodně silný argument, který nemáš jak vyvrátit, protože mají pravdu. A možná v tom je ta síla toho podvodu, když lidé, a zažil jsem to i mezi křesťany, prožili něco, co podle mě je v rozporu se samotnou Biblií, ale oni řekli, ale to byl pro mě tak silný zážitek a ono to tak bylo, že to musí být pravda. Mm-hmm. A to je určité nebezpečí. V té 24. kapitole Matouše bych rád přečetl verš 12. a 13., kde se říká, a protože se rozmůže nepravost, vychladne láska mnohých, ale kdo vytrvá až do konce, bude spasen.
Co to znamená, že se rozmůže nepravost? Co si tady pod tím termínem tedy představit? Někdy váhám u toho textu, jestli když o něm mluvím, jestli nebudu příliš moralizovat. Je pravda, že v každé době se jakoby říkalo, za naší generace nebo za našeho mládí bylo lépe. To už říkali v antice. Ale přece jenom Ježíš jde trošku podobným směrem. Jakoby skutečně chtěl zdůraznit, že i když zlo tu bylo vždy, vždy od chvíle, kdy vstoupilo do lidských dějin, jakoby opravdu se věci budou stupňovat. Ta nepravost, což je jiné pojmenování pro hřích, pro zlo, pro působení satana, jakoby možná dostávalo nové podoby, ale bylo stále rozšířenější, rozšířenější. A pak je tam zároveň i ten opak. A láska, kterou Bůh dal jako největší dar, naopak více na ústupu, stále více. Je to vlastně do jisté míry protiklad proti takové té představě, že jako lidstvo stoupáme. Protiklad, který ale nemá v nás budit beznaděj, ale spíše touhu po nějakém božím vstupu do toho. A já se právě chci zeptat na tu lásku, protože tam se hovoří vychladne láska mnohých. A teď, co to znamená, že se jako lidstvo, jako lidi budeme mít míň rádi, anebo to míří někam jinam? Jak tohle chápat? Z toho, jak popisuje Ježíš, nebo ta Matoušova zpráva o Ježíšových slovech, se zdá, že to asi je tento směr, protože problémy v mezilidských vztazích, stále narůstající, i když byly i v minulosti, jsou poměrně zřejmé z toho textu. Kdybychom četli trošku širší ten kontext, mluví se tam také o válkách, o nenávisti, o tom, že přítel zradí přítele, nejbližší příbuzný toho, kdo k němu patří. Bylo to vždy, znovu připomínám, ale jakoby stále se podle Ježíše věci budou stupňovat. Možná až do té situace, kdy nejenom, že to bude realita, ale možná lidé začnou ztrácet naději, že by mohlo být ještě lépe. Ten text říká, že je třeba vytrvat až do konce. Co to znamená? Do jakého konce? Jak to Ježíš myslel? Možná po tom všem negativním, o čem jsme mluvili, tady může být ta naděje. Vydržte, stojí to za to, bude lépe. Jo, myslím, že to je to, co potřebujeme všichni, když už vidíme, že se nám to v životě nedaří, nevidíme řešení. Vytrvat, nevzdát to, nenechat se zmalomyslnět, nepřevzít tu špatnou náladu, stejně to za nic nestojí, nemá to smysl. Protože v tomto případě konec. Není, že to všechno špatně dopadne, ale je to ten pozitivní konec, který je spojený v této kapitole s tou nádhernou nadějí. Ježíš se vrátí. A konec bude tady těch problémů, které bychom jinak my neukončili jinak. Třetí text, který budeme číst, je tentokrát z 25. kapitoly Matouše, verše 6. až 8. Uprostřed noci se rozlehl křik, ženich je tu, jděte mu naproti. Všechny družičky procitly a dávali do pořádku své lampy. Tu řekli ty pošetilé rozumným, dejte nám trochu oleje, naše lampy dohasínají. To, co jsme teďka četli, je vlastně část toho podobenství o 10 družičkách. Můžeme chápat tento text jako varování, že i pro ty, kdo Kristův příchod očekávají, ta událost bude velice překvapivá. Asi ano, protože je to pořád součást té Ježíšově řeči o jeho návratu. Jo, on nejprve představí myšlenku, že se vrátí a učedníky to zaujme, jo, upnou se na to. A on pak vypráví příběhy, kterými to ilustruje. A je to tak, v tom příběhu oni sice čekají to, co je zaslíbeno, možná to přijde ve špatnou dobu, trochu je to zaskočí. Ale uvědomil jsem si, že jsou v životě překvapení, která nás mohou zaskočit, ale vůbec to nemusí být nepříjemné. Nakonec. Protože možná s ničím nepočítám, nebo mám určitou představu, ale někdy to, co Pán Bůh udělá, nebo to, co se mi v životě přihodí, jsem s tím nepočítal, ale nakonec je to vlastně dobře a je to pozitivní. A já zpětně pak můžu být vděčný i za tohle překvapení. V tom podobenství o 10 družičkách mě osobně překvapuje, že vlastně tam je 5 těch rozumných, 5 těch pošetilých
ale že i ty rozumné, kteří měli dostatek oleje, tak usnuli. Nepřekvapuje tě to? Nebo co to vlastně říká? Tím, jak čtu ten příběh poměrně často v poslední době, už mě to ani tolik nepřekvapuje. Jakoby Ježíš s tím počítá, že možná naše představy, které máme, a v tomto případě on tím ilustruje svůj návrat, jsou stejně omezené a nemáme dostatek informací. A on vlastně s tím počítá, že možná někdy budeme překvapeni, že nebude realita odpovídat přesně tomu, co jsme čekali. A on v tom příběhu to nehodnotí nijak špatně. Prostě to konstatuje, může se to stát. To důležité je spíše, jak se pak k tomu postavíme, jak na to zareagujeme, když věci nejsou tak, jak jsme si je možná my naplánovali, jak jsme očekávali, že budou. Můžu tě, Oldo, ještě poprosit to podobenství o 10 družičkách. Můžeš říct, co vlastně, proč ho vlastně Ježíš vypráví, co je takový to stěžejní, co tím podobenstvím chce říct? Jak jsem už naznačil, je to ilustrace toho jeho velkého kázání o naději, že se vrátí. A když to řekl učedníkům, tak oni zareagovali přirozenou otázkou, a kdy to bude? Což by nás zajímalo také. Jasně. Myslím si, že kdybych teď řekl, kdy to bude, tak tento díl našeho pořadu bude mezi diváky mít největší sledovanost. A je to samozřejmě také trápilo. A Ježíš od té otázky se snaží trochu odvést, že jim to neřekne. Mají smůlu, tohle se od něj nedozví, ale že je něco důležitějšího. A dodá tam tu slavnou větu, raději bděte, neřešte čas, ale buďte připraveni, protože nevíte, kdy to bude. A pak to bude ilustrovat třemi příběhy. A toto je ten prostřední. V prvním podobenství bude mluvit o služebnících, které opustí pán, protože jede, dneska bychom řekli, na služební cestu. A ten, který je má na starost, si řeší otázku, kdy se pán vrátí. A jeho představa je, to bude trvat ještě velmi dlouho. No a pán přijede dřív, což ho zaskočí a v jeho případě to je nepříjemné zaskočení. A Ježíš to si ilustruje a řekne, vidíte, když se moc upnete k termínu, můžete být nepříjemně překvapení. Ale pak přijde to naše podobenství o družičkách, které jsme tu společně četli a tam je to obráceně. Také tam někdo čeká, tentokrát na ženicha. Nicméně tentokrát očekávají, že přijde relativně brzy. Už jsou připravené a když přijde zase později, než očekávali, tak si s tím neví rady. A to je přesně, proč to Ježíš vypráví, to je to nebezpečí, které i nám dnes může hrozit. Oba extrémy, když přeceníme to datum. Buď nás to potom překvapí, že to přijde dřív, než jsme čekali, nebo nás překvapí, jako adventisté, možná s tím bojujeme, že jsme čekali, že Ježíš přijde dříve. A stále tu není. A tak on nakonec přijde ještě třetí příběh, podobenství o služebnících, kteří dostanou hřivny a úkol. A Ježíš vlastně řekne, víte co, přátelé, neřešte nutně termín. Čekejte mě každým dnem a každý ten den vyplňte užitečnou službou. Pak, i když vás můj příchod překvapí, to bude vždycky milé překvapení. Děkuji za hezkou tečku, Oldo. Děkuji za to, co jsi řekl. Já věřím, že pro naše diváky to bylo přínosné a že se nám snad podařilo malinko lépe porozumět některým textům, které se týkají Kristova příchodu. Doufám také. Druhý příchod Ježíše Krista je událost, kterou očekáváme a texty písma, které jsme dnes otevřeli, se jej týkají. A já doufám, že pro nás byly nejenom poučné, ale především, že nás také povzbudili. Za týden se zaměříme na volání prvního anděla z knihy Zjevení Jana. Jeho poselství je totiž velmi důležité pro lidi, kteří žijí na konci dějin. A na závěr dvě otázky. Je pro vás návrat Ježíše Krista událostí, na kterou s radostí očekáváte? Pokud ne, tak proč? Kdy jste naposledy někomu vyprávěli o tom, že se Kristus znovu vrátí a jaké to bylo? Jsme rádi, že nás sledujete, že pro vás náš pořad je inspirující, důležitý. Jsme také rádi, že nám píšete na mailovou adresu bible.prodnesek@hopetv.cz. A budeme se s vámi těšit na setkání i za týden u dalšího dílu. Naschledanou.